Tak, vás tady všechny dneska vítám, ale myslím si, že mikrofon ještě nefunguje. Funguje, dobře, už funguje. Tak vás tady ještě jednou všechny vítám. Dneska bychom měli mluvit o knize Genesis. Vlastně bychom měli dneska navazovat na ten úvod do Starého zákona, který jsme měli posledně, kde jsme se bavili o tom, proč se vůbec těmi knihy Starého zákona chceme zabývat. Co vlastně od toho čekáme. No a dneska teda o knize Genesis. To Genesis je z latiny, hebrejsky v originále se to teda řekne jako Bereshit, což je na počátku, takhle jsme se původně měli jako jmenovat na mládeži, ale někteří nás přehlasovali, myslím si, že jako některý chlapci to chtěli, včetně Kuby, ale... Takže Bereshit je na počátku, hebrejsky... Reshit je počátek. O čem je kniha Genesis podle vás? Zkuste stručně jen tak jako nastínit někteří z vás, pokud chcete taková, já vím, že to je taková obecná otázka, ale o čem je kniha Genesis? Ano. Nahoru. O čem je kniha Genesis? A zkuste jako stručně. No, jak postupně vznikal jakoby svět. Takže o stvoření. O stvoření světa. No, o čem ještě? A myslím si, že to není slyšet. Halo? Kluci tam slyšet? No, tak zdravím všechny. Tak, Štěpán už odpověděl, že o stvoření a klidně si to ještě nech a můžeš mi říct, o čem je ještě kniha Genesis. Dobře, tak někdo další, tak tamhle Harry už se natahuje pro mikrofon. Zapnout. Jo, jak říkali to o počátku a tam vlastně je to ukázka, jak Bůh vlastně to všechno stvořil, že Bůh je svrchovaný a že vlastně tady tím stvořil ten svět, že chtěl stvořit člověka, aby s ním měl vztah, takže aby Bůh vlastně nebyl sám, ale měl nějaké společenství. A je to vlastně, není to popis nějakého historický nebo nějaký fyzikální, ale prostě ukázka té boží svrchovanosti, té boží moci. Ano, a je to jenom o stvoření, ta kniha Genesis? No hlavně, má ještě nějaký jiný téma. Jistě, že má ještě jiný témata. A to zase může odpovědět někdo jiný. Dobře. Tak jo, tak nevím, chcete ještě někdo odpovědět? Kdo ještě nebyl? No, Hanko? No, je to lepší, protože se to i natáčí. No, o tom vlastně, jak že jo, ten vztah Boha a člověka se narušil a jakým způsobem Pán Bůh zase jakoby se k člověku vrací. Takže o pádu, nebo jak ten vztah se obnovuje. Děkuju, Hanko. Chcete ještě někdo? Tak. Ale asi i tak, jako tušíte, že tam v knize Genesis je ještě toho víc a my se toho nějakým způsobem dotknem. Jen tak víte, kolik má kniha Genesis kapitol? 50. Tak vidíte, jak vás to většina ví, tak to je pěkný. Tak má stejně kapitol, kolik mi je teďkon let. Takže vlastně to berte tak, že vlastně já jsem stejně starý jako kniha Genesis, proto mám právo už o ní mluvit. A musíme si asi uvědomit, že teda Exodus to byla celá Bible pro ty Izraelce, kteří žili v egyptském otroctví, v područí faraona. Ať už měli jen ústní tradici, nebo už to měli písemně, to teď jako neřeším, ale oni totiž vlastně nic jiného neznali, nežli to, co je napsáno právě v knize Genesis, kterou teda dneska budeme probírat. Podobně jako my dneska očekáváme ten druhý příchod Mesiáše, a ještě se to nestalo, tak vlastně Izraelci čekali záchranu, vysvobození z područí faraona a ještě se to nestalo. Jo? A to, jak to Bůh udělá, to jako klidně mohlo být zdrojem jako jejich bujné fantazie, jo? Jak se to stane. Jako koho by asi napadlo z Izraelců, že v rámci jejich záchrany se třeba rozestoupí moře, nebo že Bůh bude bít Egypt 10 ranami a jakými vlastně, že jo. A takovéhle věci, na to by asi jen tak nikdo nepřišel. Ale bylo to pro ně určité zaslíbení. Oni to očekávali,
Jo, a ta Genesis, to pro ně byla jediná Bible, kterou oni měli. Že jo, my dneska toho víme jako daleko víc a vidíme ten příběh víc jako ucelený, jako takový tady z těch dějin prostě boží spásy. No a vlastně jsem zapomněl přehodit slide, jo, kde vlastně, kdybyste se na to předtím dívali, tak jste mi mohli odpovědět na některé otázky. Tak, Genesis, ano, začíná stvořením všeho, tady mám takový obrázek a jdeme do dalšího slajdu. V těch prvních dvou kapitolách víme, že Bůh stvořil svět dokonalé a vlastně ho stvořil dobře, stvořil člověka dokonale dobře. Jo, o tom jsou ty první dvě kapitoly. Zde je popsán takový jakoby ten ideál, kde je ten svět stvořen tak, jak to Bůh zamýšlel. No a stejně tak v posledních dvou kapitolách celé Bible, teda knihy Zjevení, což je kapitola 21-22 knihy Zjevení, je napsáno, že zase bude všechno dobré a vlastně ještě lepší, jo, než teda na počátku. Takže tyhle ty první dvě kapitoly Genesis a poslední dvě kapitoly jakoby celé Bible, poslední dvě kapitoly, tak ty nám vlastně, tak to je takový ten zlatý rám celý tý Bible a vlastně nám to rámuje celý ten příběh, který tady se vlastně vyvíjí uvnitř. Jak už tady Hanka jako naznačila, tak vlastně v třetí kapitole knize Genesis je popsán pád člověka. Bůh tam zaslibuje řešení a spásu, tedy záchranu. A ve verši, v známém verši asi pro nás, Genesis 3.15, kterému říkáme, nebo teologové mu říkají protoevangelium, jde v podstatě o první biblické zaslíbení po pádu člověka, když teda Bůh mluví k hadovi a vyřkne tady to prokletí směrem k tomu hadovi. A je tam teda napsáno. Mezi tebe a ženu položím nepřátelství a mezi símě tvé a símě její. Ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. Dneska poprvé používám tady tu prezentaci, kterou nám jakoby definoval prostě mediální tým, nebo asi ho vyrobil Kuba, a on, když mi to posílal, tak v rámci tady té šablony mi tam nechal tady ten text od C.S. Lewise, tak si myslím, že se to hodí, tak já jsem ho tam nechal. A je tam vlastně napsáno, myslím, že všechny věci svým způsobem odrážejí nebeskou pravdu. Tak myslím si, že se k té knize Genesis se to teda jako hodí, tak ten slide tam je. Budem pokračovat dál, já ještě se budu držet právě tady té třetí kapitoly, toho 15. verše. Tam je vlastně zaslíben ten druhý Adam a my teda víme z Nového zákona, že je to Kristus, kterému ten had v určený čas způsobí rozdrcení paty, teda něco příšerně bolestivého, něco jakoby hroznýho. Nicméně to nebude znamenat zánik, naopak, Bůh v tomto verši zaslibuje, že z ženy povstane ten, který rozdrtí hadovi hlavu a vlastně ho zničí. A my už jako víme, že vlastně Marie se narodí syn, Ježíš Kristus, který vlastně vykoupí člověka z hříchu a porazí smrt i ďábla. A je to vlastně první smlouva Boha s člověkem po pádu, a my můžeme říci, že tady ta smlouva je smlouvou milosti. Už je to smlouva prostě milosti o zaslíbení spásy. Hned tam na začátku, když prostě Adam s Evou zřeší. No a o kousek dál, v té samé kapitole, je to Genesis 3.21, tak je tam napsáno, Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené suknice a přioděl je. Takže tam můžeme vidět jakoby mezi řádky, to jako to trošku říkám, takovou jako první oběť, kterou vlastně vykonal sám Hospodin, když musel nějakým způsobem zabít to první zvíře, aby vyrobil kožené suknice pro Adama s Evou, aby co? Aby přikryl jejich hanbu, aby přikryl prostě tu jejich nahotu.
A tady vlastně už Hospodin je tak jako předznamenán ten symbol oběti, který přikrývá a očišťuje hanbu člověka. Jo. A my se i těmi obětmi prostě budeme postupně zabývat, když půjdeme jakoby těma knihama, tak se budeme hodně bavit o těch smlouvách, o těch obětech, abychom pochopili, jak to vlastně ukazuje všechno na Pána Ježíše. Tak proto právě takhle jakoby na tohle to ukazuju. Ještě možná by stálo zopakovat to, co jsem říkal jako posledně, že mě určitě rozhodně nepůjde o to, abych vám tady převyprávil prostě knihu Genesis nebo potom Exodus, to si vy můžete přečíst, nebo už jsem vám vlastně úschovnou poslal i jako ty MP3, takže si můžete i poslouchat, když třeba nejste schopni za ten měsíc si tu knihu prostě přečíst, chápu to, máme spoustu starostí a tak, ale takhle jakoby tím poslechem. Takže já budu postupně posílat i ty samotné knihy. Už jsem vám poslal knihu jako Exodus. Nevím, kdo jste si to všechno stáhnul, nebo kdo jste si za ten měsíc dal tu práci a tu knihu jste jako četli. Ale já to tady určitě nebudu převypravovat. Spíš budu jakoby počítat, že už ten příběh znáte, že se v tom aspoň nějak orientujete a já budu navazovat jenom na určitý místa a budu spíš tam hledat takový nějaký jako spoilery, abych vám spojoval jakoby některé věci, jo? Tak to jenom, abych zopakoval, co tu vlastně bude jakoby probíhat. My se té problematice toho prvotního hříchu jako docela věnovali v těch minulých biblických hodinách. Hodně jsme probírali smysl pádu člověka, jestli si pamatujete, my jsme tady probíhali takový ten cyklus v tom minulém roce, proč Bůh stvořil člověka, hodně jsme to probrali, hodně do hloubky, tak já prostě některé věci už jakoby říkat nebudu. Nebo jenom zmíním a tak trošku počítám, že víte, o co jde. Každý dobrý příběh má úvod, má zápletku, má nějaké seznámení se s postavami, nějaké vnitřní drama, které nějakým způsobem jakoby kulminuje a pak spěje k nějakému bodu obratu. Co je bodem obratu tady v tom velkém vyprávění Bible? Co byste řekli? Kde je nějaký ten bod obratu celého toho vyprávění? Já jsem ten obrázek tam dal záměrně, ale můžete to klidně říct. Tak je to ten příběh, je to smrt na Golgotě a vzkříšení Pána Ježíše Krista. A to, co je předtím, to je vlastně to vyprávění jakoby dějin spásy, je to prostě ten mohutný korpus toho starého zákona, co tam všechno čteme a vlastně i ty přikázání a ty předpisy. Takže ve starém zákoně jakoby probíhá to rozvíjení té zápletky a pak přichází takový ten důležitý zlom, to je on, který řeší ten základní problém z té Genesis 3. kapitoly. Ta zástupná smrt na kříži a to Kristovo vzkříšení. No. To je takový ten radikální bod prostě jako obratu, který vy znáte a víte o něm. No a vlastně od vzkříšení Pána Ježíše se to drama už jenom rozmotává s těmi důsledky, ty spasitelovo oběti až k tomu konečnému odsouzení satana a tomu definitivnímu odstranění smrti a hříchu. A to nás vlastně ještě čeká, nebo na to toužebně vlastně čeká celé to stvoření. A teďko teda nějaké základní rozdělení, jo, knihy Genesis. Takže tu knihu Genesis si můžeme rozdělit na počátek stvoření, to teda znamená stvoření všeho, stvoření člověka, potom pád Adama, Evy a ten dávnověk do té potopy, to je od 1. do 11. verše kapitoly. Pak tu máme za druhý takovýto období patriarchů od té 11. kapitoly do 37. a pak vlastně tam zbývající ten příběh Josefův od té 38. kapitoly do té 50. Takže nejprve asi k tomu bodu 1. Tam potom stvoření a pádu člověka přichází ten dávnověk, takže přijde jakoby ta doba Noého, potopa, obnovení stvoření, v tom
bodě 2 tam přichází ta doba patriarchů, kde je vyprávěn ten příběh o tom Abrahamovi, Izákovi a Jákobovi. A zvláštní je, že ten příběh Izákův je ještě zahrnut do toho příběhu otce Abrahama a potom zasahuje i do toho příběhu jeho syna Jákoba. Jakoby tam, jako kdyby tam neměl svůj vlastní příběh. Ono tam má, ale je takový jako rozdělený. Jo? My ho tam vidíme na začátku, pak jakoby dlouho nic a pak tam na konci. Jo? V tom závěru toho jeho života. Ale má tam vlastní příběh. Kdo má nejvíce prostoru stránek kapitol v knize Genesis? Kdo to je? Josef. Josef tam má největší prostor na text. Jo? A mnoho lidí si jako na první dobrou přiřadí tu knihu Genesis hlavně k té zprávě o stvoření. To je sice pravda, ale dá se říci, že je to jakýsi úvod do těch ostatních příběhů, jo? Taky i vy sami, když jsem se vás ptal, tak jste, když jsem se ptal na Genesis, tak to vlastně bylo to stvoření hlavně, ale vlastně to je jakýsi úvod. Jo? Takže klidně můžeme jakoby s nadsázkou říct, že ta kniha Genesis je příběh o stvoření národa Izrael na pozadí příběhu o stvoření pádu člověka, jo? Jakoby stvoření a pádu člověka, kde je ten příběh o stvoření jakoby kulisou o tom příběhu vzniku jednoho národa a vlastně víry v toho jediného Boha. A také bychom klidně jako mohli říci, že ten příběh o Josefovi probíhá na pozadí příběhu o stvoření, pádu člověka a zrození národa Izrael. Jo, takhle to jsou takové jako pohledy, které třeba se s tím můžete setkat. No, půjdu dál. Jak jsem už jednou naznačil, jak vlastně v té další knize Exodus, tak si klidně můžeme představit, že si knihu Exodus Izraelci vyprávěli v Egyptě v područí faraona, odpovídají si vlastně jako na otázku, kde jsme se tu vzali, jo, kdo jsme, jaký je náš úděl a jaká je naše naděje do budoucna. No a i vlastně jako lidé okolo nás se ptají, kdo jsme, kde jsme se tu vzali, jaký je náš úděl, jaká je naše naděje do budoucna. No a jako křesťané vlastně jsme povoláni na to, abychom na to odpovídali a vlastně přinášeli lidem naději, zvláště tady v té dnešní době, protože to je jakoby něco, na co se Bible snaží odpovídat. Jo? A vlastně ty Izraelci v Egyptě, pro ně to vlastně byla jenom ta kniha Exodus, kterou takhle mohli vlastně si z ní brát ty věci. Genesis, já jsem se přeřekl, omlouvám se. Takže pojďme se ještě jednou podívat do toho úvodu knihy Genesis. Jo, stvoření světa, stvoření člověka a pád. Tam v tom úvodu se nám Bůh nějak nepředstavuje, prostě Bůh tam najednou je, kde se vzal, tu se vzal, prostě tam je. My zatím o něm moc jakoby nevíme, pro nás ten Bůh je docela skrytý a vlastně nějak se odkrývá postupně během těch příběhů. Takže my se vlastně jenom dozvídáme, že on svrchovaně stvoří vesmír a zemi, veškeré živly, hlavně život. A vlastně vrcholem stvoření na této planetě je právě člověk. A tím Bůh dovršil to své dílo a odpočinul. No, v tom Genesis, v té první kapitole, ty první dva verše, je napsáno. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země byla pustá a prázdná a nad propastnou tůní byla tma. Ale nad vodami se vznášel duch Boží. Takže hned v tom druhém verši písmo říká, že země byla pustá a prázdná. Tam jsou takový dvě slova, jo? Pustá a prázdná. Teďko, aniž bych chtěl jako nějak tady machrovat prostě s hebrejštinou, ale to pustá, tam je to slovo tohu, jakoby pustá, chaotická, neuspořádaná, a pak vavohu, což je prázdná a jako neobydlená. A tady ty dvě slova jakoby naznačují osnovu a způsob,
Jednak jak často ta první kapitola je jakoby vykládána, protože lidi mají na to tendenci se dívat takovým tím vědeckým jako moderním způsobem a pak tam jakoby naráží na některé věci, kterým jako úplně nesedějí. Ale vlastně dá se říct, že tady ty dvě slova jsou jakoby určující pro ten výklad toho, jak Pán Bůh tvoří svět. A taky vlastně některý vykladači té knihy Genesis jakoby ukazují na to, jak vlastně Pán Bůh obnovuje vesmír, toho se taky dotkneme. Tak zkusím to posunout dál. Tady jsou takový ty obrázky těch dnů, jak Pán Bůh tvoří svět. Nevím, jestli na to dobře vidět. Takže Bůh tvoří z toho, co je v chaosu, to je to hů, jo, a co je pusté, něco uspořádaného a dává tomu řád i strukturu a z toho, co je prázdné, Bůh naplňuje a dává tomu život. Jo? A ten třetí verš mluví o té struktuře a řádu. Jo? Světlo, tma, klenba, voda, souš a tak dále. A pak ty další verše ukazují na to, jak ten prostor je vlastně ovládnut a jak je vlastně obydlen. Samozřejmě jsou tam takové verše, které jako z hlediska vědy docela jako provokujou, jako že tu máme v tom třetím dnu právě tu zeleň, rostliny, byliny i stromoví a pak v tom čtvrtém dnu Bůh stvořil teprve slunce, měsíc, hvězdy a planety. Jo? Takže jako z hlediska toho poznávání vesmíru to je asi problém. Nicméně k tomu popisu může být, právě jsou takový ty různý jako východiska a taky ne pro všechny věřící jsou ty porovnání jako úplně stejně jako důležité. Jo? Takže ty výklady jsou docela široký, různý. Já teda nechci dneska do toho jako úplně zabřednout, protože máme ještě celou knihu před sebou. Nicméně občas se lidi ptají, a takže bychom jako měli asi nějak smysluplně umět na to odpovědět. Pravda je, že ten, kdo tu zprávu o stvoření psal, a my věříme, že jako hlavně v té inspiraci a zjevení z hůry, byť třeba z předání z ústní tradice předchozí generací, tak v jednom okamžiku to někdo zapsal, tak je tam určité schéma, které si jako nehraje na to, jak už tady myslím, že jako Harry naznačil, jo, že si jako nehraje na to být jako vědeckou knihou. Takže ten text má nějaký vlastní uspořádání, důvod, proč takhle byl sepsán. Takže ten první, druhý a třetí den je to, co je neforemné uspořádáno a ten čtvrtý, pátý a šestý den ukazuje na to, že to, co je sformováno, uvedeno v řád, je nějak obydleno. Jo? A tam teda patří teda i ty hvězdy, jo? A tak. Jo? Do toho spaceu, do toho vesmíru. Můžeme se ještě podívat na ten směr jako uvažovaný v nějaký takový tý časomíře, kdy Bůh nejen, že jako tvoří hardware, ale i software, netvoří jen věci, ale i fungující systémy, určitou harmonii, kde všechno má svůj program, funkci, krásný design, duši, život, vztahy, to tam všechno je, to tam prostě všechno funguje v té určité harmonii, všechno to klape a je to dobré. Bůh do toho vtisne řád a já nevím, a jednoho dne si prostě ty lidé jako mohli měřit dny, měsíce, roky, které lemují ten rytmus lidského života, slavnosti, svátky, že jo, to si netýkalo jenom Izraela, ale prostě celá ta lidská pospolitost během dějin a neměli žádný dalekohled, ale prostě podle toho vesmíru, podle toho, jak se dívali jako na ty hvězdy a jak jim rozuměli, tak si prostě nějak řídili i ten vlastní cyklus. Jo. Ale my samozřejmě víme, že Pán Bůh stvořil ten vesmír ještě z mnoha jiných důvodů. Takže jak to všechno funguje, tak to dneska zajímá dnešní vědu a je to dobře, ale písmo se nám ještě snaží ukazovat na to, proč to Bůh udělal. Jo? To, co je pusté a v chaosu, Bůh formuje, uvádí v řád, jde mu teda o ten tvar, krásu, ale i nějaký záměr a plán. A co je prázdné, má být naplněno, aby to bylo živé, aby to bylo ve vztazích. A celé to má v Bohu ještě nějaký jako vyšší smysl, který potom poznáváme i během toho čtení písma.
Jo, a toto jsou samozřejmě jen takové jako nějaké směry uvažování. Když to čtu, tak vlastně nad čím jako můžu přemýšlet. Jo? Jak těm textům přistupovat, jo? Když o nich přemýšlíme. A ještě tu máme takovou tu, říká se tomu Gibbs teorii, která vychází i z rabínské tradice, která je docela rozšířená. Ne, že je většinová jako mezi křesťanama, ale je docela jako rozšířená. A to je vlastně o tom, že o tom stvoření v podstatě mluví jenom ten první verš. Pak je tam dlouhá pauza a pak, co se tam odehrává dál, tak to je jakoby obnovení stvoření. Jo? Oni to berou tak, že, a je to i v té rabínské tradici, že v podstatě tím, že, a my to pak známe těch dalších textů písma, kdy my víme, že po tom, co Pán Bůh stvořil ten vesmír a ty světy viditelný a neviditelný, ty vesmírní mocnosti, takže tam prostě přišel ten pád toho Lucifera, který s sebou prostě strhnul asi třetinu těch nebeských bytostí, andělů a tak. A vlastně, že jakoby došlo k nějakému, že tohleto, tady ten pád a tohleto nějaký to boží jednání tady s tou spourou vlastně dospělo k nějakému až vesmírnému rachotu, když to takhle jakoby řeknu, to tady opět uvedlo ten vesmír do nějakého chaosu, že to mělo až takovejhle jako zásah, to stržení tady těch mocností a něco tam prostě proběhlo tady v těch prostorách nebo tady v těch dimenzích, a nevím, jak bych to řekl, jo, že prostě došlo k takovému prostě už jakoby uvedení toho vesmíru do takového chaosu, protože jestliže v tom druhém verši je napsáno to hu a vohu, jo, to znamená pustá a prázdná, jakoby v chaosu a tak, tak jako když Pán Bůh stvoří vesmír a zemi a nebudeme to brát jenom jako nadpis, tak je jasný, že Pán Bůh tvoří všechno jako uspořádaně, jako proč by nejdřív stvořil chaos a pak jako to, když to tak jako klidně může být, jo, já nechci se úplně jako do toho pouštět, ale jenom abyste věděli, že i tady ta teorie jakoby je, že takhle přemýšlí i někteří křesťané, a je to legitimní přemýšlení nad tím písmem. Jo, někdo si to myslí, někdo si to nemyslí. A to, co jako probíhá potom, je vlastně to, že to Pán Bůh znovu uvádí v nějaký řád. Jo, a tam by i jakoby, tam pasují i ty hvězdy a tak. Nejde o to, že by je Pán Bůh znova tvořil, ale vlastně z pohledu jakoby té země to znova všechno dal do nějakého řádu, odstranil a tak prostě ten vesmír byl opět vidět a tak. Jo. Tak to jsou takovýhle jako možný výklady, se kterýma se můžete setkat a nejsou jediný. Já tady jenom připomínám něco, co je tak asi tak nejčastější. No, ale aby jsem se u toho nezasek, tak jdeme dál. Jak jsem už v úvodu řekl, tak ty první dvě kapitoly jsou jakýmsi zlatým rámem písma, jo? Že v těch dvou kapitolách je všechno dobré a jediné, o čem je tam řečeno, že není dobré v těch prvních dvou kapitolách, tak to je Genesis 2.18, kde je napsáno, a řekl Hospodin Bůh, není dobré, aby člověk byl sám, učiní mu pomoc, jemu rovnou. Tak to je snad jediná věc, o který tam Bůh říká, že není dobrá. A pak samozřejmě přichází ta třetí kapitola, kde knihy Genesis, kde od prvního do sedmého verše je tam ten pád člověka, ten příběh znáte, nebudu ho číst. Ale jenom se zeptám, v jakém okamžiku člověk jako zřešil? Jo? Bylo to tehdy, jako než poslechl toho hada tím, že teda dřív než si kousnul do toho plodu lákavé na pohled, bylo to tehdy, když zapochyboval a uvěřil tomu hadu, bylo to až když se nechal zlákat, nebo když vlastně ten svůj skutek jakoby dokonal. Kdy si myslíte, že jako vlastně ten hřích nebo bylo to tím, byl dokonán tím, že tím ochutnáním ovoce, nebo to byl ten proces, co myslíte? Přemýšleli jste někdy nad tím? Tím ochutnáním to bylo dokonalý, samozřejmě, že tam se u té Evy muselo něco odehrát, že jo, tak nějak musela nad tím přemýšlet, musela si nechat, nebo nechala si spochybnit to, co Bůh řekl, jo, a prostě pak už přišlo to samotné dokonání.
A to teda jako mělo to fatální důsledky na celé lidstvo. A to jsme i jako docela podrobně probírali právě v tom předchozím cyklu. A protože víme, že Bůh je Bohem smluv, tak vykladači písma, když zmiňují jakoby první smlouvu, kterou Bůh v písmu ustanovuje, tak poukazují teda na smlouvu s Noem, ale je to opravdu první smlouva, kterou Bůh uzavírá. Asi je třeba zmínit smlouvu, kterou Bůh uzavřel s Adamem. Jo? A jaká to je smlouva? Jako s člověkem. S Adamem, ale jako s člověkem obecně. No. Je to teda ještě v té druhé kapitole, 15. až 17. verš té druhé kapitoly, a tam je psáno, Hospodin Bůh postavil člověka do zahrady v Edenu, aby ji obdělával a střežil, a Hospodin Bůh člověku přikázal, z každého stromu zahrady smíš jíst, ze stromu poznání dobrého a zlého však nejes. V den, kdyby z něho pojedl, propadnej smrti. Takže jsou teologové, kteří poukazují na to, že je to první smlouva Boha s člověkem a také na to, že je to jediná smlouva, o které se dá úplně opravdově a plnohodnotně říci, že to je smlouva skutku. Což je jako zvláštní, že jo? O čem je ta smlouva skutku? To přikázání je, nebudeš jíst a důsledkem té neposlušnosti je smrt. Což se dá považovat za smlouvu, život nebo smrt, volba je na tobě. No. Tohle to vlastně říká Bůh čistému, neporušenému a hlavně svatému člověku. A tím Bůh nastavuje ten vztah lásky, důvěry k Hospodinu, který je opřen o svobodnou vůli člověka. Jo. Ale proč to Bůh jako celé nastrojil? Že jo? Proč tam ten strom poznání dobrého a zlého musel být? Proč je tam ta možnost té volby? Je to o tom, že Bůh záměrně nějak nastrojil pokušení pro člověka, nebo proč to tam takhle je? Tak, je to o té svobodě, no. Je to věc toho projevu té svobodné vůle člověka, kterou Bůh vlastně člověku daroval, která potřebuje mít jakoby tu možnost říct ano i ne, teda to svoje ne, říct si třeba to ne ve vztahu s ním, říct si ne jeho lásce, nebo také ano. Proč si snoubenci na sobě říkají ano? Protože si taky můžou říct ne, že jo? A tuhle tu možnost vlastně Pán Bůh jakoby umožňuje, dá už vlastně od začátku tu možnost jako člověku, ale zároveň od začátku Pán Bůh říká vždycky to svoje ano. Tam je z jeho strany jakoby tu ano, ale ty máš volbu. No a je to právě ten strom, který si Bůh zvolil jako ten prostředek, kde se to mělo projevit. Ale proč si Bůh jako použil ten strom poznání dobrého a zlého? Jsou otázky, co? No, nějak to musel udělat. A chceš ten mikrofon si vzít? Já vím, že to je takový, pojď sem dopředu, Anko, jo, máš ho tam, dobrý. Jakože do té doby, než to člověk okusil, tak jako Pán Bůh říkal, co je dobré a co zlé, a člověk žil ze vztahu k němu, ze vztahu k Bohu, ale ve chvíli, kdy z toho člověk jakoby okusil, tak vlastně na sebe uvalil to břímě toho rozpoznávání, co je dobré a co zlé. A to jsou ty otázky, které nás jako doteď trápí. Jako je tohle dobrý, můžu tohle dělat, nemusím. A je to jakoby na nás to břímě toho rozhodování a že to předtím nebylo. No, tady ta odpověď se mi jako opravdu moc líbí. To si myslím, že to tak je. Jo, že najednou, když to vlastně to učinil, tak mohl najednou, ano, jako Bůh rozlišovat dobré a zlé. Člověk najednou může nezávisle na Bohu rozhodovat o tom, co je správné a co není. Jo, člověk poslechl hada,
uvěřil mu a sám sebe povýšil, aby byl jako Bůh a najednou vlastně podlíhá tomu vlastnímu, když to řeknu, pokřivenému svědomí a tím pádem je i pod Božím soudem. Jo. Všechno to jakoby je dohromady, ale vlastně se vrhnul, nebo v podstatě je v té rovině, že on sám je vystaven tomu rozhodovat, co je dobré a zlé a ještě tam je ta smrt, jo. Jakoby důsledek to, co Bůh vlastně řekl, když to učiníš, tak stane se toto. A od té doby lidé umírají a ten věk se pak rapidně zkracoval. Takže když Adam poznal svou ženu, tak Eva otěhotněla a my tady najednou vidíme, že poznat někoho v Biblii něco více, než jenom o sobě vědět. Jo? Poznání někoho v písmu znamená důvěrné poznání a proto poznání dobrého a zlého znamená okusit to zlo, jako když to řeknu, plně se s ním jako seznámit, což my zakoušíme, že jo, tady v tom světě a i v dnešní době jako opravdu zakoušíme docela hmatatelně, co to teda znamená to zlo a jaký má prostě důsledky a co všechno páchá v tom našem životě. No a ty důsledky jsou hned znát. Člověk se před Bohem stydí se za svou nahotu, je tam ten narušený vztah, o kterým taky Hanka mluvila a vlastně se Adam s Evou schovávají před Pánem Bohem. No a pak je tam ten verš, o který už jsem taky zmiňoval, že v podstatě je tam to o té suknici, ale vlastně i ten důsledek tady toho hříchu je, že vlastně Adam hned žaluje před Hospodinem a svoluje vinu na tu Evu, ale druhým dechem vlastně obvinuje i Boha, že to byla ta žena, kterou jsi mi dal, jo? Takže to je ta žena, kterou ty jsi mi dal, jo? Takže vlastně obvinuje tu ženu, Boha, jo? Ten důsledek hříchu je tam hned prostě patrnej a je tam prostě vidět. No. Samozřejmě hned Pán Bůh to řeší, tam hned přistupuje na scénu to protoevangelium, který už jsem tady četl, je to zaslíbení spásy, jo? Že Bůh řeší ten trojí problém toho pádu člověka, a to je ďábel, hřích a smrt. A ten, který povstane právě z té ženy, rozdrtí hadovi hlavu a tak vlastně vykoupí člověka z hříchu a porazí smrt. No a když Kristus přišel, tak usmířil Boha s člověkem a hned vlastně na začátku Bůh dává to řešení a začíná to dílo vykoupení a pak ten příběh je celý o tom. Jo. Takže ženy povstane ten potomek, ten druhý Adam, který sám bude velmi trpět, ale vlastně zasadí tu smrtelnou ránu a vlastně porazí hada, hřích a smrt. Takže zase vyřeší tenhle ten trojí problém, který tam nastal. No a v tom verši, to Genesis 3.21, tam vlastně jak je napsáno, Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené suknice a přihodil je. Takže vlastně ten symbol oběti, který zároveň přikrývá tu hanbu člověka a tak. Takže jdeme dál. Následně tu máme ten příběh bratrů Kaina a Abela, synů, kteří se jako první narodili Adamovi a Evě. A vlastně nejlepší asi je, pokud necháme písmo vykládat písmem, proto se rovnou můžeme začíst do toho novozákonního výkladu z listu Židům 11.4, kde se dočítáme, že, a je tam napsáno, Abel byl spravedlivý, protože přinesl lepší oběť než Kain, který podle zase 1. Janova 3.12, Kain byl z ďábla, když zabil svého bratra, protože jeho skutky byly zlé, kdežto bratrovi spravedlivé. Tak tady to je vlastně novozákonní výklad toho, co se tam stalo. Jo, tam to tak natvrdo asi úplně není, ale tady to je jasný. Takže každý z nich, Kain i Abel, přinesl Hospodinu oběť. Víme, že Kain obětoval z úrody, Abel ze svého stáda. Je problém v tom, jaká to byla oběť, nebo je problém, jaký byl stav toho Kainova srdce. Stav toho srdce. Podle písma se zdá, že problém ale bylo obojí. Jo. Abel podle Židům 11.4, tam je psáno, že vlastně, že ten Abel přinesl tu oběť s vírou, kdežto Kain na bratra žárl,
vzpanul velkým hněvem. V tom Genesis 4:5 tam je, až se mu skřivila tvář, jak vlastně byl tím úplně tak... Ano, pak je tam to srdce ve hře. My víme, že bez prolité krve není odpuštění a Kain s Abelem určitě znali ten příběh od rodičů, ten příběh o tom, že jim Bůh poskytl zabitím toho zvířete právě ten, jakoby ten, tady ten oděv, tu kůži, která přikládala jakoby tu jejich nahotu. Kain ale obětoval z plodin země. Kain by to asi mohl později jako napravit. Tam to úplně není tak jako vyhrocený. Sice se to Bohu jako nelíbilo, ale prostě to mohl asi napravit, ale nicméně celý se to posunulo právě do toho stavu srdce, kde splnilo to zlo, ten vlastně ten ovladatelný vztek a hněv. Když se podíváme na tenhle ten obrázek, tak tady vidíme, kde to je jakoby dokonaný, ale než to Kain dokonal, tak vlastně Bůh s Kainem jako jednal, on se s ním jako bavil. Jo, on mu říká v Genesis 4:6, proč jsi tak splanul, což nepřijmu i tebe, jo, to tam prostě je, což nepřijmu i tebe, budeš-li konat dobro. Tak tady jako najednou vidíte, že Bůh nemluví jenom o tom způsobu obětování, což zmiňuje hlavně ten nový zákon. A Hospodin říká Kainovi, nebudeš-li konat dobro, hřích se uvelebí ve tvých dveřích a bude po tobě dychtit, ty však nad ním budeš vládnout. No, Kain si jako nedal říct, to víme, zabil svého bratra a to, co následovalo, tak to vlastně můžeme říct, že to je ještě obludnější než ta samotná vražda, jo. Genesis 4:9. Hospodin řekl Kainovi, kde je tvůj bratr Abel? Odpověděl, nevím, copak jsem strážcem svého bratra. Takže po takovém mordu, ještě tady to takhle jako řekne Bohu, tak to samozřejmě Boha nesmírně rozhněvalo, jo, to prostě, a tak vyřkl tam to prokletí, který tam potom čteme. Ale my tady vidíme jednu věc, jo, že to lidské zlo nepotřebovalo jako nějakou extra evoluci k tomu, aby jako se muselo vyvíjet. Prostě hned na úsvitu lidstva se projevilo v plné svojí zrůdnosti a nejenom v té vraždě, ale i v tom způsobu, jak tomu přistoupil potom. Jo. Zabije svýho bratra, ještě řekne Pánu Bohu, no, jsem strážcem svýho bratra, jako, to je fakt tvrdácký, to jako opravdu, to je síla, no. No a tak Hospodin tam vlastně pak řekne ten soud nad tím Kainem, pak ještě, když má ten Kain strach, že může přijít o život, tak jako je tam takové jako pokračování, kde jako dá se říct, že jako částečně to Pán Bůh i zastane. Ale my jdeme dál. Bůh daroval Adamovi Evě dalšího potomka, který potom byl Evou, pojmenoval Šét, to je Genesis 4:25, a pak čteme takový zvláštní výrok, to budu číst celý, tak i s tím letím, i poznal opět Adam svoji ženu a ta porodila syna, dala mu jméno Šét, což znamená doklína vložený. Jo. Myslím, že v nějakém překladu je náhrada, ale to není přesný. Řekla, Bůh mi vložil doklína jiného potomka místo Abela, kterého zabil Kain. Šétovi se narodil syn, a dal mu jméno Enoš. A tehdy se začalo vzývat jméno Hospodinovo. Takže potom Šétovi vlastně se zrodilo něco, čemu můžeme říkat jakoby pravé náboženství. Jo. Najednou to tam je prostě zmíněno. Je taková raná forma prostě jako monoteismu, uctívání Boha. Což teda i potvrzuje jakoby ta moderní jako religionistika, že jo, tak donedávna se mluvilo o tom, jak prostě ty první primitivní náboženství byly takový ty animistický, takový ty šamanistický a tak, ale mluví se hodně o tom, že vlastně na začátku u některých těch kmenů a tak prostě, že tam bylo uctívání jednoho, jako Boha byl tam Bůh pro všechno. Tak tady vidíme, že vlastně skrze tady tu linku toho rodu, když to takhle jako řeknu, tak vlastně najednou se začalo uctívat jméno Hospodinovo. Nicméně to lidstvo, nehledě na to, jestli to byl rod Kaina nebo toho Šéta, a to už je úplně jedno, tak se úplně totálně zvrhlo. Jo. Což čteme v Genesis 6:5, to je
To je teda něco, co zmínil Tomáš, když jsme měli tu večeři páně. A můžeme jít teda rovnou k Noému. To bylo období, kdy se Hospodin rozhodl vykonat svůj soud nad celou zemí kvůli jednání člověka. Jak jsem řekl, všichni se zvrhli. A my vlastně uslyšíme tady ta nejsmutnější slova z celé Bible, tak jak to podal asi Tomáš prostě v neděli. Já to přečtu. Genesis 6, 5 až 8. I viděl Hospodin, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka a že každý výtvor jeho mysli i srdce je v každé chvíli zlý. Litoval, že na zemi učinil člověka a trápil se ve svém srdci. Řekl, člověka, kterého jsem stvořil, smetu z povrchu země, člověka i zvířata, plazy i nebeské ptactvo, neboť lituji, že jsem je učinil. Ale Noé našel u Hospodina prostě milost. Takže Hospodin, který jinde říká, že není člověk, aby něčeho litoval, jo? Třeba v 1. Samuelově 15.29, tak tady litoval, že na zemi učinil člověka a je tam dokonce psáno, že se trápil ve svém srdci, že ho to nesmírně trápilo. Takže Hospodin si vyhledl Noého, který teda nalezl tu milost, protože byl z božího pohledu muž spravedlivý a bezúhonný v tom svém pokolení. Což o tom mluví Genesis 6, 8 až 9. No. A když teda rovnou bych zase jako novozákonně vykládal tady tu událost, tak vlastně nastává takové dlouhé období stavění korábu, ale také kázání spravedlnosti, což ten starý zákon úplně jako neříká. Říká to ten nový zákon. Jo. Budu číst, ale to kázání spravedlnosti asi vyšlo úplně nadarmo, jak to tak je, jak to tak vypadá. Takže budu číst 2. Petrova 2.5. Ani starý svět neušetřil, nýbrž zachoval jen Noéma, kazatele spravedlnosti, spolu se sedmi jinými, když uvedl potopu na svět bezbožných. A z 1. Petrova 3.20. kteří neuposlechli kdysi v dnech Noémových, tenkrát boží schojost vyčkávala s trestem, pokud se stavěl koráb, v němž bylo z vody zachráněno jenom 8 lidí. Tak tady 8 jako všichni dohromady a tam byl ten Noé plus 7. Jo. Takže kdybych jenom tak jako pro zajímavost, my víme, že ta samotná, že ten samotný déšť nebo ta živelná událost trvala 40 dnů a 40 nocí. Pak vypustil nové holubici celkem třikrát. Ta se poprvé vrátila, potom dalším týdnu se opět vrátila, ale už měla olejový lístek a po dalším třetím týdnu už se nevrátila. Noé vystoupil z archy suchou nozou v podstatě až za rok. A proč to tak dlouho trvalo? Tak tady mám jenom takové jako poznámky, že ty vody stály na zemi 150 dnů, pak teprve začala ta země vysychat. Jo? A asi za další 2 měsíce se objevily hory, tedy uplynulo asi 7 měsíců ode dne, kdy Noé vkročil do korábu. Je to Bůh jako za něm zavřel a celý se to prostě spustilo. A až potom přistání na hoře Ararat a 5 měsíců a 10 dnů trvalo, nežli Noé dostal pokyn, že může opustit koráb, tedy strávili tam téměř rok v té arše. No. Určitě se vám budou vyneřovat takové otázky, jako jak tam mohli s celým tím zoo tak dlouho prostě vydržet, nebo jak tam byla ta, jak byla ta archa velká, zda se tam vyšla všechna ta zvířata po těch párech, zda je tam tak dlouho mohl Noé prostě s celou tou rodinou živit, jo, a tak dále, tak o tom jsou celý dokumenty a knihy. Tak když si na to podíváte, já jsem jako některý četl, něco jsem viděl, tak tam se jako můžete přesvědčit, že jakoby ty rekonstrukce dokazují tu skutečnost, že Bůh to naplánoval i s rezervou, což jsem se jako divil. Jo. No, tak ještě pro zajímavost zmíním ty rozměry archy. Tak ta délka, ta byla 300 loket, to je asi 140 metrů, šířka 50 loket, což je 22 metrů, výška 30 loket, 14 metrů. Archa měla 3 podlaží, patra, jedno okno, světlík nahoře a ty dveře na boku, kde ty zvířata vstupovaly, který potom Hospodin za nima zavřel, jo.
ten Noé i s rodinou 8 lidí. A jak jsem už říkal, tak ta samotná potopa nebo ta živelná událost trvala 40 dní a 40 nocí. A ještě se můžeme podívat na jeden přesah do toho nového zákona, přímo z úst Pána Ježíše, to je teda v Matoušovi 24, 37 a 42, kde je napsáno, až přijde syn člověka, bude to jako za dnů Noé. Jako tehdy před potopou hodovali a pili a ženili se a vdávali se až do dne, kdy Noé vešel do korábu a nic nepoznali, až přišla potopa a zachvátila všecky. Takový bude i příchod syna člověka. Tehdy budou dva na poli, jeden bude přijat, druhý ponechán, dvě budou mlít obilí, jedna bude přijata, druhá zanechána. Bděte tedy, protože nevíte, v který den váš pán přijde. Takže ten příběh Noého postupně jakoby zahrnuje kapitoly 6 až 9 a nás tam ještě bude zajímat ta samotná smlouva. Jo? My jsme říkali, že si budeme dávat ty důrazy na ty smlouvy a na ty různý oběti. Jo? Tak ta smlouva, kterou Bůh uzavřel po té potopě, s kým ji Bůh uzavřel? Jenom? S kým ještě Bůh uzavřel tu smlouvu? Na koho je platná? Na koho se vztahuje? Hanko? Na všechny. Je to vlastně, ano, vztahuje se samozřejmě Noého člověka, ale vlastně on ji uzavírá vlastně s celým stvořením. Tady, jak jsme před 14 dnama, jak jsme tady jezdili a všichni jsme viděli tu duhu, jo? Tak a co Bůh tady v té smlouvě zaslibuje? Že už nezatopí zemi vodou. No. A jako pečeť tady té smlouvy je vlastně duha, jo? Což je vlastně hebrejský kešet, je to podobně jako v angličtině, kde je to rainbow, tak je to vlastně něco jako deštní luk. Když si jako ten luk představíme, jak se používá, jak je namířen proti třeba nepříteli, když se střílí, tak tím směrem vlastně k zemi vlastně je obráceně, jako když ho Bůh pověsí na hřebík, stejně jako když třeba indiáni zakopou válečnou sekeru. Jo? Tak je to takové znamení, symbol duhy představuje vlastně smlouvu mírovou, kterou Pán Bůh uzavírá s člověkem, ale i s celým tvorstvem. A i to se dá vlastně dotáhnout do toho nového zákona. Já tady načrtnu Abrahama a pak si to necháme do příště, můžeme se pak ještě vrátit, dáme nějaké otázky, ale když se teď jenom ještě zmíním o tom Abrahamovi po té potopě, tak ten příběh o tom Abrahamovi, to je to patriarchální období, který začíná tou 11. kapitolou. Ten Abraham vlastně to je, ten žil tak zhruba před 2000 lety před naším letopočtem. Je to náš praotec víry, a vlastně tam vlastně teprve začíná ten vlastní příběh o zrození národa Izrael. Jo, jak jsem řekl, že ten příběh, že můžeme tu knihu Genesis chápat taky jako příběh o zrození národa Izrael na pozadí stvoření, tak tady to přesně začíná. Začíná to tou 12. kapitolou, kde jakýsi neznámý Bůh, zase jo, neznámý Bůh osloví člověka jménem Abraham a on je potom schopen, který žije dlouhý rok nějaký svůj život. Víme, že on žil v tom kaldejském Uru, což byla docela vyspělá civilizace na tuhle tu dobu, jo, v té Mezopotámii, jako to Uru, to bylo město, to byl městský stát, který už měl svoji slávu jako dávno za sebou, který už zažil jako mnohý. Jo. A prostě byla to kultura vyspělá celkem, byl tam na něco zvyklý a tak, i na určité náboženství, které tam probíhalo a najednou v jednom chvíli k němu promluví neznámý Bůh a on je schopen vlastně uposlechnout, zbalit celou svoji rodinu širší, některý tam zanechat, protože to tam taky je napsáno v tom povolání a vlastně se sebrat a jít vlastně více jak 1000 kilometrů někam. Jo. Je úplně neuvěřitelný. Když bych to ukázal na této mapě, tak tady je to kaldejský Uru, jo? To je vlastně dneska jižní Irák,
jo, na tom rozhraní Eufradu, Tigridu. Město, které už v té době prostě to bylo něco. Tam je třeba ten zikurat. Teď jsem viděl na ČT2 takový jako nový vykopávky z toho, jo. Tak to ještě jako víc tomu dává takovou jako legitimitu. Dokonce jsem v těch vykopávkách, tam se někteří jako domnívají, kde byl ten komplex těch domů, kde teda kdysi původně ten Abraham žil, když byl ještě jako mladý, jo, nebo tak to je takový jako zvláštní. Tak to, no a si vemte, že on šel tady tu štreku, vlastně až tady k Turecku, jo, dnešnímu, a šel vlastně do Cháranu, který v té době bylo zase takový jako moderní město, taky plný kultury to. A tady se svým otcem jako Terachem a bratrem, pomožte mi, dobrý, tak prostě s tou širší rodinou, se svým manželkou a to, tak tady žili nějakou dobu, jo, než ho Bůh znova oslovil, aby zase vyšel. A tam už teda nechal bratra, nechal tam prostě jako Teracha otce a ušel jenom s Lotem a se svojí ženou, ale nešel úplně sám, protože pak se tam dozvídáme, že on měl docela jako velkou družinu, takže to nebylo o tom, že by jenom šli nějakých 10 lidí, jo, to prostě to bylo docela... On byl bohatý, ta rodina jako byla bohatá jak v tom Kaldejském Úru, tak i celou tu dobu. A my pak jako vidíme z těch textů, že to byl člověk, který byl braný jako princ, který měl prestiž, byl prostě bohatý. Jo? Takže vlastně jo, ten jeho bratr se jmenoval Náchor. Jo? A pak teprve potom, když znova vyšel jakoby z toho Cháranu, když ho Bůh poslal do té kanánské země, tak odtud sem je to nějakých 640 kilometrů. Tak zase šli takovýhle štráv cesty. No. A jak jsem teda řekl, Abraham nebyl nějaký potulný jako by nomád, byl to prostě vážený patriarcha a tak. No, takže ten jeho příběh Abrahama, Izáka, Jákoba, Josefa, to si řekneme příště. Jo, já opravdu, dneska jsem to vzal asi docela jako podrobně, ale ty jejich příběhy už nebudu jako úplně převypravovat, spíš se tam dotknu nějakých těch míst, těch podstatných a důležitých z toho jejich jako života, který potom ukazují na ty další části písma, na to, co se tam odehrává a co je podstatní a co je důležitý. Takže Abrahama si necháme na příště. Teď jenom k tomu, co jsme dneska probrali, tak se jenom zeptám. Chcete se vrátit k tomu stvoření? Máte tam nějakou otázku? Máte tam nějaké doplnění? Co se týče i toho samotného, toho dávnověku, tomu ještě neříkám ani starověk, jo? To je prostě ještě před tou potopou. Je tam něco ohledně těch smluv nebo z těch věcí něco, co vás zaujalo? Chtěli byste se zeptat nebo sami něco doplnit? Ne, zkus to do toho mikrofonu. Mm-hmm. Určitě ano, protože... Tak formuluj, ano. Jo, ahoj. No. Já měl dotaz k tomu, jak jsi říkal, že Bůh jakoby litoval toho, že nás stvořil, tak já mám k tomu otázku, jakoby, proč tam jakoby to vůbec je, vždyť jakoby s tím musel jako počítat, že se to jako stane, nebo to měl asi jako nějak no, naplánovaný, nebo takhle, tak proč s tím vlastně jsi to tam jako smutný? No, napadá vás jako někdo, myslíte, že to Pána Boha fakt tak jako překvapilo? Nebo tak nějak všechno, co se odehrávalo, včetně pádu a včetně třeba i tady té události k toho, že se to lidstvo zvrhlo, je to teda něco, s čím Pán Bůh už předem počítal? Nebo to, že Pán Bůh litoval, že stvořil člověka? Máte k tomu nějaký vlastní
názory, pohledy. Já si taky myslím, že v plnosti se pak dozvíme, ale můžeme, podle mě se nemusíme bát se k těm věcem jako vyjádřit. No. Určitě no. Já si myslím, že v tom se hodně odráží to rodičovství, to, co prožívají ty rodiče často. Jako kdyby to bylo všechno podobenství o tom, jak to vlastně prožívá sám Hospodin. Jo. Ano, Hanko, to jsou ty tvoje poznámky, to je, to je suprový. No. Aha. Vidíš, že na to, Pavle, jsou odpovědi. A jenom chci ještě jenom říct, že v tom, jestli Pán Bůh s tím počítal nebo nepočítal, zatím si to připrav a zapni si mikrofon. Aha. Tak chci jenom říct, že vlastně ten bránek, ten Ježíš Kristus, jo, je v Novém zákoně napsáno, že byl vyhlédnut před stvořením světa, takže se jako nedá říct, že by Pán Bůh nevěděl, že to půjde tady tou cestou. Myslím, že Pán Bůh s tím počítal, až potom vidíme i tu knihu Zjevení a i ten boží záměr, že to není o tom, že tady je všechno dobré, pak se to zvrhne, je tady pád, nějaká propast, tady to Kristus jako vyřeší, ono se to vrátí do původního stavu. Ne, to má písmeno J, to prostě je tady pád a pak to posune někam mnohem vejš, takže celý to musí být nějaký záměr, jo. Spíš než že jako jenom, že jo, celý to vypadá, že to jde ještě dál, že Hospodin některé ty věci, jo, ale když potom se ty věci odehrávají v tom reálném čase, třeba to, že se to lidstvo zvrhlo a Pán Bůh se na to musel dívat, tak v tu chvíli jako v tom okamžiku se Hospodin trápil ve svém srdci, protože viděl násilí, viděl nějaké věci z rudnosti, které tam jsou i popsané. Tak, no, tak Harry. Tam vlastně i bylo, že tam ty anděle nebo ty nějaký zrůdy, že ty lidi se, takže to bylo, nezmínil, no. To bylo jako, tak ještě ten pád byl to asi horší, než třeba dneska. Jo. A ještě jsem chtěl poznámku k tomu, jak se píše, že Bůh stvořil jako svět v sedmi dnech, jo, že tam byl, v šesti byl. Furt to zlobí, viď? Byl večer, byl. Jo. Tak já tě počím svůj. Pojď. Harry, pojď sem dopředu. Že vlastně, když to vím, jak je tam popsaný, tak nemoh, že to spíš bychom měli vidět jako šest období, že to nemohl být den, jednak třeba když nebyly hvězdy slunce, tak ten den nemohl být definovaný. A jinde píše, že jeden den je proba jako 10 000 let a 10 000 let jako den, takže spíš to jako 7 nějakých období, kde to není přesně definovaný, jak to je, ale říká, jak si říká, není to popis nějaký fyzikální nebo to jak to historický, ale ukazuje to tu boží svrchovanost. No. Klidně se ještě jako dám prostor k tomu stvoření. No, Vítě se hlásí, tak Vítě, pojď sem, prosím. Kdo by se třeba chtěl ještě dotknout i toho stvoření, jo? Ty víte, že jsou křesťané, kteří věří i v evoluci, jako tak. To je to, co se chci zeptat nebo říci. Genesis je strašně těžká kniha na to, aby, a často slyšíme z našich řád, jakoby nějaký, na jednu stranu řekneme, že to není přírodopis, ale na druhou stranu pak strašně často si bereme konkrétnosti a zapomínáme, jako, proč to bylo napsáno. Jo, to, jako třeba Hynek řekne a proč je to důležitý se tomu věnovat i proto, abychom nebyli jakoby směšní tomuto světu více než je nutné. Jo? Třeba jako jeden z křesťanů, který jsem chodil, tak já často koukám na YouTube, tak věří, že na Araratu je zmrzlej koráb. A jako smrtelně vážně. A to jako bych upozornil na to opravdu pozor, jo. Jednak ten začátek
je velmi těžký text, velmi, on má nám říct to, co říkal Hynek, jakoby, já jsem pak musel odejít. Ale nikdy z toho jako nevyvozujme ty konkrétnosti, protože opravdu to není přírodopis. A to je stejný Noé a metry a co znamená duha. Mě to trošku vždycky tahá za uši, protože pak znám ty konkrétní rozhovory. A opravdu to je zbytečný. Jo? Ten Genesis má nějaký účel, má hlavně tato, jako to abrahamovský. A ta otázka je, kdybych to měl formulovat, jo? Jak tomu čelit ve vnitřních řadách, když tomu řeknu. Když, já nevím, kdybychom udělali anketu v neděli, kdo máte za, a já to vím, že někdo, že dny je dny, a ano, Bůh je všemocný a může stvořit za 6 dnů všechno. Ale jak se vypořádat s tím, že současná astrofyzika odhaduje vesmír na 13,4 nebo 8 miliardy let. Jo? Akceptujeme vědu v tom, když letíme letadlem, tak se nehádáme o tom, jestli kompozitní materiál se rozpadne anebo nerozpadne. Tam té fyzice věříme, ale pak jsme schopni natvrdo říct, nebyli to za 6 dní, je to hotovo. Jo? Mohl. Ale jako nebojme se té kontroverze a jak to řešit třeba vevnitř. Pro mě je dlouhodobý boj, když to vždycky slyším, jo? Když slyším debatu o zvěřátkách v té Arše Noémově, ty jsi tam měl fotku toho Noé, nevím, jestli jste to viděli, jak jako Hollywood pojal Noého, kde tam byly kamenní obři, jako varianty různé. A myslím si, že my bychom nikdy neměli zapomínat právě na ten účel té knihy, ale by mě takovou, jak se tomu říká, vnitřní korekce, abychom sami to potom nepoužívali, to, co se nám hodí. A teď nic proti duze, jo, ale to, co v minulém měsíci jsme zažili, že jste všichni viděli duhu, jo, duha, prosím vás, byla v každé civilizaci, něco znamenala. Nejenom poklad někde tamhle, ale vždycky to bylo, to není jako abrahamovský původní, jo, ale že potom jdeme do těch konkrétností a toho se trošku bojím. Tak jestli otázka, jak se s tím vypořádávat v konkrétním životě? Tak já to mám nastavený tak, že prostě jakoby všem těm pohledům já s tím jakoby nemám problém. Osobně jako slyšel jsem a dokonce i jako astrofyzika, který měl Matfis, já jsem se ho ptal, jestli jako hospodin, podle toho, co my známe z toho vesmíru, samozřejmě on ty všechny věci znal, všechno o těch černých dírách, o tom prostoru měl zmáklý perfektně jako a já jsem mu říkal, jak bys to viděl, jako viděl v těch 6 dnech křesťan, jo. A on mi říkal, hele Hinku, já si myslím, že tam prostě jsou ty miliardy let, to je můj osobní názor, ale jako na obranu té druhé strany, jako já musím říct, že ano, nějaký světelný paprsek z nějaký hvězdy sem třeba letí 6 miliard let a on se musel jako doletět za těch 6 miliard let. Jo. A jasný prostě, to je jako, ale on řekl, jestliže Pán Bůh v nějakém jako momentě mohl třeba stvořit vesmír už jako v nějakém rozjezdu, to teda znamená, že ten paprsek natáhnul do nějaký vzdálenosti. To všechno je fyzikálně jako možný. Já se tím jako zabýval, jako do hloubky, nebyly to nějaký povrchní jako bláboli, jako vyloženě, ale on spíš zastával ten názor toho vývoje, jo. A že prostě ten text symbolizuje jakoby něco. Když ten příběh o tom Noem, jo, takový zajímavý, tak to s tím Russell Crowe, takový ten, co jsme viděli teď jako nedávno, tak ten si jako ani nedělá ambici na to, že jako je přesný výpovědí té jako Bible sám sebe označuje, že to je spíš sci-fi než to a jediné, co tam bylo asi nejpřesnější, prostě bylo to, jak tam na konci ty synové přikryli jakoby tu jeho hambu a tam ten, jo, tak to byl asi nejpřesnější moment z celého tohoto, jo, a tak, ale v podstatě já to tak mám jako osobně nastavený, můžete se taky k tomu ještě jako vyjádřit, protože to je fakt někteří křesťané to hodně řeší, někteří to jako řeší mý a spíš tam fakt jako hrají ten smysl té výpovědi. A některý křesťané ano, prostě co se týče té archeologie, jo, tak je taková, bych řekl, dobrá archeologie jako biblická, ta se podle mě odehrává hlavně v Izraeli a ta je super. Ale pak jsou takový jako fakty pseudo archeologové, který najdete na tom netu, třeba včetně tady tyhle archy. A to je fakt pavěda, na to si musí dát pozor a ona spíš dělá medvědí službu.
obecně se ví, že tam jsou velké podivnosti a že tenhle ten typ archeologů to jako hodně pokřivuje, pak se objeví v nějakým křesťanským časopise, že tam něco našli a že našli na dně moře prostě ty egyptský povozy a teď se to odkazuje na něco a pak když se jde k těm kořenům a k těm zdrům, tak se jako zjistí, že to není pravda. A je to kontraproduktivní, to úplně říkám na rovinu, ale je seriózní věda jako biblická, je. Jo, jenom je potřeba to umět rozlišovat, vědět, kde to prostě hledat a na co si dát prostě pozor. Nevím, jestli víte, to je nějaká odpověď. Asi jo. Ale klidně ještě můžete k tomu stvoření nebo k tomu, co jsme tady dneska probrali, tak ještě bych to klidně nechal. Jo, ještě třeba 5 minut, 10. No. Já jsem jenom chtěl říct, že i mezi kazateli a pastory jsou různé pohledy na to stvoření a že to máme tak nastavené, že si v tom necháváme svobodu. Někdo to opravdu chápe doslovně šestidenně, někdo to chápe jako 6 období, někdo věří v ten takzvaný, jak se tomu říká, inteligentní design, to znamená vlastně, je to... že Pán Bůh využívá i prvky toho plánu a vývoje. Jsou i křesťané, upřímně věřící křesťané, kteří to považují za obrazné poselství a věří jako opravdu ve vývoj. Trošku se v evoluci teda, trošku se potom malinko perou s tím, jak se ten člověk přesně do toho zasadí. Ale nakonec vždycky znova a znova hledáme tu úplnou podstatu, to poselství a to, na čem se můžeme shodnout a nenecháme se asi rozhádat. Kdybychom se pustili do debat argumenty pro a proti 6 dnů a 6 období a inteligentní design a evoluce, no tak budeme možná posekaní domů. Jo? Zbytečně. A pak jsem chtěl říct druhou poznámku. Jeden z největších teologů 20. století, John Stott, napsal takový, už kdysi takový jednoduchý, krátký spisek o autoritě Bible a on tam vlastně vystihuje, že proč my vlastně, nebo že klíčové je, jak se Pán Ježíš sám staví k celé Bibli. To je jeho taková hlavní myšlenka. Jak Ježíš zmiňuje Mojžíše, Noého, Jonáše a že na tom bychom se měli orientovat, i když samozřejmě nerozumíme do detailu, jak to je, a sám jsem taky hodně skeptický ke všem těm různým teoriím a k těm všem YouTubeovým videům o tom, jak to přesně bylo nebo nebylo. A občas mě někdo tím jako obšťastňoval, že mi to posílal, tak jsem pak se snažil nereagovat, ale protože nad tím mám veliký otazníky samozřejmě. Na druhou stranu, Pán Ježíš bral hodně vážně i tyhle ty starozákonní postavy a příběhy a to mě tak jako vnitřně hodně uklidňuje. No. Já musím chtěl ještě k té evoluci a k tomu stvoření. To jako, když to člověk vidí, jak to vlastně všechno funguje, tak to nemohlo vzniknout samo od sebe. Tam je vidět, že v tom je řád. Ale tam ještě se někdy říká, že jenom, že to Bůh stvořil, ale že to udržuje v chodu. A to, když to vemu z toho kosmického hlediska a všechno, tak tady, tak kdybychom třeba neměli měsíc, tak to je na Zemi nemůžeme existovat, protože ten měsíc stabilizuje, že jo, rotaci Země a tu poloosy. To by za chvíli tady byla Sahara na pólech a tady by to bylo v Africe zmrzlý. A jiný věc, jo. Takže tam je vidět, že v tom je nějaký řád, že to má smysl, to nemohlo vzniknout náhodou. A nejenom, že to vlastně stvořil, že to ještě musí udržovat, protože jinak by se to celý rozjelo. Tak, chcete to někdo ještě nějak doplnit, něco říct? Ten starý zákon, že k nám prostě mluví. No já to tak myslím jako obecně, že prostě ano, celá ta Bible, ten starý zákon má co nám říct, mluví k nám a ještě možná v mnoha jiných ohledech než se ještě uvědomujeme. A vlastně celý ten cyklus je jako ta snaha o to, otevřít toho co nejvíc z toho, v čem k nám mluví. Jo. Ještě jsem chtěl říct, prosím nás, pro příště,
Ano, začneme ten příběh Abrahama, zkusíme tu Genesis jako dojet. A zkuste se soustředit na 15. a 17. kapitolu, kde Abraham uzavírá dvě klíčové smlouvy. Jo. Smlouvu potomstva, nebo nejdřív, jakoby, nejdřív je to zaslíbení země a potom je to zaslíbení potomstva. I když se to tam objevuje obojí v každém, tak je tam ten důraz. Zkuste se na to pojat, že o tom se hodně budeme bavit z toho Abrahamova jakoby života. Jo. Tak zkuste na tyhle ty smlouvy, který Hospodin uzavírá s Abrahamem v 15. a v 17. kapitole. Ty MP3 jsem vám poslal, knihy Genesis, tak to zatím takhle nechám, pošlu ještě Exodus. Vy jste si to stahovali, nebo jsi to poslal mailem? Chcete to někdo posílat? Chcete, abych to posílal, nebo vám to takhle stačí, že si to přečtete za ten měsíc třeba? A jo, dobře. To se jenom ptám. No. Tak jo, tak takhle bych to uzavřel.